Krásný den na Yoga podcastu a vítám zde opět Andreu Smékalovou, ale tentokrát živě. Ahoj Andrejko. Ahoj Karolínko, těší mě. Náš minulý rozhovor byl takový malinko hektický, protože jsi byla na Bali, měli jsme trošku technické problémy, ale já jsem ten rozhovor potřebovala udělat, protože jsem uzavírala vlastně knihu Yoga pro začátečníky a bavili jsme se spolu o vinyáse a o štanze. Nicméně dneska bych raději to zaměřila na období jara, které právě začíná, nebo už je možná v rozpuku, dneska už je v rozpuku. Zrovna je v rozpuku. A ty totiž točíš takový zajímavý reelsy v poslední době, kde dáváš takové tipy, rady lidem, vlastně jak na sebe, jak pečovat třeba i o pleť, o obličej, jak pečovat o svůj trávicí systém. A já bych to chtěla trošilinku to jaro otevřít právě tím, co teď dělat, co dělat v březnu, v dubnu, proto, aby náš organismus byl obnoven, byl zdravý a protože ty jsi reklama zdravého životního stylu. No to jo. Tak dej nám nějaké rady i tady do Yoga podcastu. Tak jaro je absolutně ideální období na očistný režim, na očistný programy, na detoxikaci jako vůbec, ale samozřejmě, když to vezmeme en gros, každý den se začíná nový a můžeme začít každým dnem očistit svůj organismus. Není jako nikdy limit, který časový pásmo je lepší či horší. Ale pravda je, že to jaro je bezvadná věc, protože stejně jako v přírodě, tak v tom lidském organismu všechno jde zevnitř ven. Podle čínské medicíny vlastně zima patří k energii, která se takzvaně zanořuje dovnitř. To znamená, že se chrání. Vlastně ta či prána neboli míza u stromů, keřů, rostlin a ta či prána u nás lidí vlastně jde dohluboko do toho žilního systému, aby se ochraňovala, aby takzvaně nezmrzla zvenku, pokud teda žijeme v České republice ve střední Evropě. No a na jaře vlastně ten mízní systém a ten pránický systém zase půjčí nahoru. To znamená, že s ním ale jdou i plísně, ekzémy, alergie a tak dále. A vlastně tam, kde my jsme se nestarali dostatečně o ten orgán či organismus jako celek, tak se nám to potom v těch jarních a letních měsících vyjeví. Buď jsou to právě projevy těch ekzémů, nebo jsou to projevy alergií, nebo je to projevy strávením a tak dále. No a proti tomu jdou ty detoxikační programy, na který se pravděpodobně ptáš. A takže když je tepleji, což bych řekla, že ta polovina dubna teď byl sice úplněk, ale bude další úplněk, tak já bych to třeba jako transformovala na ten další úplněk, kdy už skutečně bude teplo, tak bych lidem doporučila se na tu očistu zaměřit. A ta má samozřejmě formu, není úplně příjemná, ale je bezvadná a vyživující. A teď mluvíš tedy konkrétně o jaké očišti? Ono toho existuje mnoho. Někomu to je doporučováno, někomu ne. Kdo třeba nikdy nic takového nedělal, tak by měl opravdu být opatrný. No, opatrný v podstatě nemusí být nikdo, jenom lidi, kteří trpí psychickýma problémama, kteří třeba berou léky na epilepsii, kteří berou nějaký na bipolární poruchy, tak samozřejmě tam se to nedoporučuje, protože ten detox spočívá jednak v hladovění. To minimum je aspoň 3 dny. To znamená, teďka, že na Velikonoce jsme měli projít nějakým hladověním, no tak Prošla jsi? Já jsem to nestihla. Já jsem byla na Kostarice, takže jsem se vrátila a začnu hladovět, až bude větší teplo, protože mě, když je zima, tak nejsem schopná podstupovat žádný detoxikační kůry právě proto, že nechci hubnout. A vlastně, když člověk podstupuje detoxikační kůry, tak lehce ubírá na váze, takže si musíme hlídat v jakém období. Ano, takže třeba v zimním období se to právě nedoporučuje, ale v letním takový 3 kilíčka dolů samozřejmě vůbec není na škodu. No a to hladovění spočívá, říkali jsme si přibližně 3 dny, kdy vlastně ty piješ vodu nebo piješ vývar ze zeleniny, nikoli z masa, vývar ze zeleniny. Tím se doplníš zásadotvorná zelenina, takže petržel, cerel, mrkev. A do toho vlastně vytváříš vlastně zvracení, džanalanéty, očistu nosních dutin, klystýr, potom je tam vamanadhauti, to je to zvracení, potom je tam vlastně dívání se do ohně, což je ideální, když pálíme listy, máme táborák, takže takový traták a potom jsou tam techniky Udiana, Bandha a Agnisara Kriya. Takže tohle to jsou vlastně ty základní principy jarního detoxu a to podpoří lymfatický systém, to podpoří vlastně funkci jater, zlepší to funkci led
ledvin, ledviny, slezina, játra jsou vlastně 3 orgány, na kterých jakoby závisí ty alergie a tak dále. Takže tak, vřele doporučuji. Jsou nějaké osvědčené zdroje, kde tyhle informace třeba i čerpáš? Vím, že ty už to všechno víš, máš to v hlavě, ale když někdo tohle slyšel a řekl si, ježišmarja, zvracení, tohle, a potřeboval by si k tomu něco přečíst, aby to dělal dobře, aby se neublížil, aby měl prostě nějakou podporu. Chápu, ty strachy jsou veliké a vždycky, když s klientkama se snažíme na to najet a doporučuji jim to, tak opravdu vidím ty velké oči, jak se bojí, protože každý si pod pojmem zvracení představí samozřejmě anorexie, bulimii a tak dále, to s tím vůbec nesouvisí, takže tam není potřeba se bát, tam jde o čistu skutečně, kdy člověk produkuje určitým dávicím reflexem produkci prokrvení v oblasti plic, průdušek, průdušinek, no a potom vlastně celý ten systém se jmenuje šatkarmy. A je to indický způsob čištění těla. Můžete to najít na YouTube, můžete to najít samozřejmě i přes umělou inteligenci, tam vám to okamžitě naskáče, co je pod tím potřeba si hledat. Jsi moderní člověk úplně. Mám to ráda. Já to mám také ráda. Každopádně odkaz dám do popisku, když něco najdu. Ano. Ono teďko už ty informace jsou všude lehce dostupný, ano. Právě posloucháte Yoga Podcast. Odkazy na zmíněné knihy nebo témata najdete v popisku. Děkuji za odběr a podporu Yoga Podcastu speciál na Forenders. Baví tě točit ty reelsy, baví tě být na sociálních sítích? Je to prostě součást tebe, nebo se musíš třeba k tomu občas nutit? Občas se k tomu musím nutit, protože občas má člověk vždycky chuť dát nohy na stůl a nic nedělat, ale principiálně mě to baví, protože spousta těch informací přebírám ze zahraničních materiálů, kde je to v angličtině. Ta angličtina není vždycky úplně jednoduchá a vím, že třeba ženy, se kterými jsem já hodně v kontaktu, jsou ženy od 40 a výš a ta angličtina tam není ještě úplně povinná, jako třeba u mý dcery, u mýho syna, kdy to prostě tak překládají ze 2 jazyků. Takže i to byl důvod, proč jsem se na to vrhla, aby vlastně ta informovanost a ta zábavnost v tom reelsu byla jakoby podržená a těm lidem se dostalo dostupně informace v češtině. A plánuješ si je, anebo prostě pustíš a jedeš, co tě napadne? Plánuju to k určitému období a plánuju to vždycky i k situacím, které se mi vlastně jakoby nastaví, tak si uvědomím, jo, to by bylo dobrý třeba říci nebo odprezentovat, takže většinu věcí, 99% plánuji. Takže to, kam se vývoj posunul, to, že když nemáš sociální sítě, tak víceméně to podnikání jako je hodně zbržděný, tak jdeš stále kupředu. Je otázka, jakou formou se člověk v určitém věku prezentuje. Tak já jsem se rozhodla jít opravdu hodně svobodomyslnou formou, kdy už nechci být závislá a vlastnit studio a prezentovat se studiem, protože pak je člověk samozřejmě odkázaný být na tom místě a o všechno se starat a prezentovat se tímhletím způsobem. A pro mě prostě je zajímavé zvolit variantu, cestovat, dělat s lidma cestování, publikovat a prezentovat se mediálně tímhletím způsobem a předávat informace tak, jak je to možný a tím udržovat s těma lidma kontakt a být s nimi vlastně pořád jakoby v tom přátelství i na dálku. No. Je to příjemný. Dá se teda jogou uživit? Hodně to řeším s mnoha lektory, jestli je to opravdu možné mít lektorování a to všechno kolem jako svůj biznis, jako svoji práci, anebo spíš mít nějakou práci a tu jogu mít tak trošku vedle. No, to je velice dobrá otázka, protože když má člověk svoje studio, tak se tím uživit dá. A dá se s tím uživit velice dobře, ale je to frustrující, protože samozřejmě je to management a je kolem toho hodně starostí. Většina studií má potom školu jógy, jako jsem měla já, kterou i já jsem pustila v současné chvíli, protože už ani se nechci starat o školu jógy a o lektory a vlastně o veškerý zase ten management okolo toho. Takže když máte studio, tak ano, dá se tím velice dobře uživit a stojí to hodně velký úsilí. Když studio nemáte, tak asi vycházíte z něčeho, co jste ochotni podstoupit a jak sebe prezentovat. Vytvářet lekce, aktivity, asi
spolupracovat i s nějakýma firmama a tak dále. Nevím, to v podstatě, když nemáte studio, neumím to úplně posoudit, ale je to těžké. Cvičitelů díky té mé škole přibývalo ročně velké množství, ale zároveň i lidí, kteří se zajímají o jogu, přibývá obrovské množství. Je to dobře, je to v pořádku. Ale je to dobře a je to v pořádku. To jsi jedna z mála vlastně, která má takovýhle názor, protože občas někdo je takový lehce pesimistický, že už jako té jogy je opravdu hodně a občas to prostě nedělá takovou jako dobrotu mezi lektory, že stále přibývá ročně několik set možná, určitě je to možný, že to bude nějaká stovka. No, já osobně si říkám, že princip udržitelnosti vůbec ve společnosti, to, co je dobrý, se podrží, to, co je špatný, se zlikviduje. Takže když někdo si udělá certifikát, neznamená to, že za ním lidi budou chodit a že bude mít žáky. A pokud mu stačí 1-2 žáci, tak se tím potom samozřejmě neuživí a musí vedle toho ještě pracovat a dělat něco jiného. Ale jako yoga, jako samotná, ten boom je zřejmý proto, že funguje. Protože pracuje koncepčně holisticky na celém zdravotním systému toho člověka. Od hlavy až po paty, dovnitř ven a je to přes to mentální, emoční i to fyzický. Jo, je to vlastně, je to nadstavba jako veškerých, jak bych to řekla, religiózních systémů, které nemají třeba to cvičení, nemají tu zdravovědu, anebo ji mají až daleko za tím, že v té první fázi vlastně vy chodíte jenom za tím kazatelem nebo za tím dotyčným za nějakou výukou teoretickou, ale ta yoga nabízí fakta a praxi. A to mě na tom zajímá. A k tomu si můžete studovat fyzioterapii, nebo k tomu si můžete studovat kraniosakrální terapie, a tak dále. Prostě 1000 dalších jiných systémů. Viděla jsem tě, jak děláš takový ty obličejový cviky. Je to jako, tam je potřeba fakt každý den se k tomu, jako k tomu zrcadlu nejlépe postavit. A děláš to? No vypadá to, že jo, jsi vyhlazená. Jako takhle si trošku odkašlou, protože samozřejmě to doporučuji a je to velká pravda, že face yoga pomáhá. Je to velká pravda. Věnuju se jí, jak nejlépe umím a jak jsem ochotná, takže v autě, jak všichni doporučují, je to pravda, nebo když třeba jsem na nějaký přednášce a trošičku se tam jakoby nevím co ze sebou, tak už tam jedu třeba tadyhle ten spodní čelist nebo si mačka mody, protože face yoga je vlastně postavená na principech akupresních, akupunkturních bodů a samozřejmě sledujeme tam i dráhy lymfatických cest, protože pokud neuvolníte vlastně v obličeji lymfatické cesty, tak se velmi těžko s tou tváří pracuje, vznikají tam otoky a samozřejmě v určitém věku ta lymfa se musí podporovat. Takže je to hodně o té pravidelnosti, o to vědět, hlavně o tom obličeji něco, vědět, kde jak ty body jsou, kde jak ty línie vlastně proudí a potom je jedno v podstatě, co mačkáte. Nesmí to být celou, nesmíte tu kůži tahat, protože je jemná, ale jakmile jenom děláte kdykoliv takovýhle malinkatý tapping, tak je to zdraví. Dobře, a upřímně, ty opravdu každý den se k tomu, nechci říct donutíš, no každý den opravdu Každý den praktikuješ. určitě ne, každý den ne. Stejně jako s jogou. Byla jsem dřív, co by mladá jogínka zapálená, ráno jsem vstávala, věnovala tomu obrovské množství. Dneska to svádím na to, že yoga je 24/7. Tím pádem není to jenom o tom fyzickém projevu, ale i o tom mentálním, emočním a o tom nastavení celkovým. Není nutný dělat všechno každý den, ale určitě pravidelnost a disciplína se odehrává potom ve všech aspektech vašeho života. Tam to nenahrajete jinak, tam to musí probíhat. A to je hezký, že říkáš, že to svádíš na to, že to je 24/7, jako kdyby to bylo něco špatného, ale vlastně ne, ty jsi se dostala tak daleko, že už to máš prostě v té hlavě a už to tak jako funguje automaticky. Jo, je tím napadená i moje rodina. Všichni se stali obětí mojí jogy samozřejmě. Takže převedla jsi na svoje děti, teď už teda dospělé děti a teď už vlastně i vnouče. Ano. Vnuk Siddhartha, syn mojí dcery. Takže vím, že jsi dávala nějaký i cvičení, že tak jako jste cvičili spolu, ale jako vnímáš to, že ten vliv tam je takový, že oni nejspíš opravdu tou cestou třeba nějakým způsobem půjdou taky? Ano, a jdou. Je to mentálně jakoby v tom podvědomí, je to tam velmi silně nastavený
vzdělaní, nepochybují o určitých věcech, které vlastně byly sami zaškolovaný od raného dětství, kdy jsem je mučila tím, že neznali tropické ovoce a nedávala jsem jim studený mlíko do misek s nějakýma vločkama a byly tam velký rituály stravovací, kdy samozřejmě přišli na návštěvu a tam to všechno bylo a oni to ne, že neznali, oni to znali, ale pořád jsem jim vtloukala jakoby tu informaci, že jsou věci, které se jednoho dne vrátí a dokud jsem je mohla ovlivňovat, tak jsem jim to zakázala, tečka. Ale v momentě, kdy přestaneš ovlivňovat, tak ty děti nebo ty dospělívající si musí na to přijít sami a když prostě jsou nastydlí a budou dělat to, co dělají, tak jim to prostě nepomůže. Jo? Takže určitý principy sledují pořád a syn třeba k józe není úplně nastaven, ale paradoxně chodí s přítelkyní, která se o jogu velice zajímá, cvičí jogu, praktikuje jogu, takže to dostal. Myslím, že u tebe panuje taková ta představa, že přijde fakt jako jogínka, prostě, že já nevím, že nejezdíš tím autem, jezdíš autem. Absolutně miluju auta. že nebudeš používat ty technologie GPT, jak jsi říkala, tak je tvojí poradkyní, že jo, nebo poradcem. Určitě. Takže jak to bereš vlastně tu jogu v našem západním, řekněme, světě? V čem tě vlastně, vím, že ta hlava, ale pojď nám to jakoby říct, v čem vidíš, nebo takhle, když vidíš dva lidi, seš schopná už jako, nebo mluvíš s těma lidma, seš schopná jako si říct, jako ten něco takového dělá, nebo prošel něčím takovým, nebo zajímá se o něco takového a ten ne? A jaký je ten rozdíl? Ano, vyplyne to poměrně záhy, protože ten, kdo se věnuje, a nemusí to být yoga, kdo se věnuje vlastně jakoby tomu holistickému přístupu nebo těm alternativním, dneska už ne alternativním směrům, ale vlastně těm východním směrům, těm východním naukám, tak vlastně ten problém, který mezi těmi dvěmi lidmi bude a bude stejný, tak ten jeden je do něj plně namočen a není schopen vlastně odstoupit, odhlídnout a vidět cesty a techniky, jak ten problém řešit, aniž by se do toho úplně vlastně jakoby položil. Tím pádem, čím víc jsi položený do nějaké situace, tím ta situace roste. Ten člověk, který praktikuje tyto techniky, většinou, problém je stejný, odstoupí, zváží vlastně možnosti, které jsou mu nabízeny těma východníma technikama. I kdyby to třeba bylo jenom odstoupit emočně, intelektuálně, tak vlastně dá si takovou jakoby pohov a začne to řešit s větším klidem a nadhledem, používá třeba techniky meditace, používá techniky prodýchání, rozdýchání. Ví, že když pouštíš do těla stresový hormon, tak ho umíš rozcvičit, umíš ho rozdýchat alkalickou pranajámou. Takže velmi rychle zjistíš, jestli ten člověk praktikuje či nepraktikuje, protože ten, kdo nepraktikuje, se třeba i chová pořád naštvaně, někoho uráží, svádí něco na někoho, na něco, nejde dovnitř, ale je pořád jakoby venku. A člověk, který praktikuje, tak ví, že pokud chce něco změnit, tak změní to vždycky jenom ze svého úhlu pohledu, sám od sebe, ze svého aspektu, svého rozhodnutí. Takže když bychom tě potkali někde na chodníku, tak vlastně, na chodníku přeháním, prostě když bychom tě někde potkali a trochu bychom si s tebou popovídali, tak vlastně ani nemusíme poznat, čemu se všemu věnuješ. Ne, myslíš si, že působíš jako ne každá jiná, jsi prostě nádherná žena, to není každá jiná. Ale že jako většina prostě žen, že prostě zapadáš s tím, jak tady žiješ, protože ty celý život žiješ jogou, jsi pro nás jako ikona. Takže mně jde jenom o to, jestli kdybych já nebyla chycená a byla bych normálním smrtelníkem, když to takhle řeknu, jsme v yoga podcastu, tak ano, to můžu. Určitě. Že nepoznám na tobě, že seš tak kdo jsi. A tak asi bys to třeba poznala, by si se zeptala, že už mi není 20, že mám tělo vypracované, že mám svaly, jak to dělám, že vlastně po menopauze pořád ty svaly drží. Takže určitý asi otázkama, když by si se zajímala, že jo, když by si se zajímala, nebo ten dotyčný se zajímal, tak bychom asi naťukli tu situaci, která už vlastně se stala životním stylem a nemusí se ani jmenovat jogou, protože do té stavebnice spadá velké množství věcí, které potom vlastně korelují v nějaký celek. Ale to se ti stává?
v podstatě se mi to stává, že někam přijdu, kde třeba jsou i lidi absolutně nedotčený a během vteřiny se zeptají, že na nějakou otázku ty odpovíš a je to zajímá. A to je vlastně krásný, protože jako já sebe pokládám celý život jako transformátor informací a proto si nikdy nic nenechávám, ale musí tam být vytvořen zájem. Pro mě je důležitý ten zájem. Ale vnímáš, že jsi inspirací pro mnoho žen, vlastně i mužů určitě? No, jako jsem vždycky za to velmi vděčná, když mi to někdo napíše a není to občas, je to celkem často. Dělá mi to radost a proto jsem zvolila i ty reelsy, abych prostě byla s těma lidma v kontaktu, protože to cítím jako svoji dharmu, to cítím jako svoji životní cestu, vlastně ty lidi, nechci říct inspirovat, ale podněcovat, protože ten život je fajn, je zajímavý a máme dvě formy. Buď to řešit západním způsobem, pořád za něco platím a jsem vlastně odkázaná na chemické věci a na rafinované věci a je to jednodušší. A nebo jdu tou přírodní cestou, která vlastně můžu vypadat stejně tak, jak vypadám, ale jdu vlastně tou jednodušší formou té přírodní medicíny, která potom to tělo nemusí odblokovávat, nemusí detoxikovat. Tím pádem si nenahromadím tolik problémů třeba na jaře, protože vlastně celý ten rok se nějakým způsobem chovám. Takže chápu, když třeba v zimních měsících někdo byl extrémně nemocen, tak musí na jaře potom pracovat více, nebo když nebude pracovat, tak se mu to nasčítá později. Ale zákon toho života takhle je. Jako minimálně ta 50 to lomí. Minimálně ta 50 to lomí. Já bych řekla, že ta 45 to cítím, ale dobře. Ono je to potom... Jak u každého. Jako je to opravdu, u někoho to lomí opravdu 40, protože když vidím v dnešní době mladý holky, tak jsem si úplně jist, neříkám obecně, ale některé skupiny mladých děvčat, jak vlastně mají tělo rozložený tukem, jak vlastně mají v ruce cigaretu, jak jedou junkie food, jak jedou různý prefabrikovanou stravu, tak je mi jasný, že do 45 nevydrží. Že tam se to projeví. To prostě tak to je. A pojďme tedy k těm konkrétním případům, když jsi říkala, nahromadí se mi to, potom to je na jaře mám těžší, tak pojďme vzít ty konkrétní, já nevím, nějaký rýmičky, kašlíky, imunita, kdy konkrétně třeba ty sama ses uvědomila, jo, ještě, že žiju ten život, který žiju, protože kdyby ho nežila, tak jsem dopadla třeba takhle. Tak to je velice dobrá připomínka, protože já jsem se dostala na JIP, na jednotku intenzivní péče a dostala jsem velice těžkou trombózu, břišní trombózu, která mi vlastně v konečné fázi ucpala tepnu, která spojuje vlastně břišní cévní systém se srdcem. Většinou se na to umře. Andrea Smekalová přežila. Ano, je to tak. A musím říct, že já jsem si do té doby myslela, že jsem celkem dobrý terminátor, že se mě vůbec nic netýká, ale tím, že jsem chtěla prostě cestovat, tak jsem si dala samozřejmě vakcínky a pak jsem se dostala do životního období, kdy to bylo opravdu extrémně těžký, psychicky a fyzicky taktéž, protože jsem vlastně na 2 měsíce přestala úplně cvičit a žila jsem pouze v nemocnici. A kdy to bylo, Andrejko? Bylo to právě, jak jsi se ptala na to Řecko, když jsem se měla stěhovat do Řecka, tak můj partner dostal těžkou mozkovou mrtvici a neskončilo to dobře a vlastně jsem s ním byla ty 2 měsíce v nemocnici a sama jsem dostala z toho stresu a z obrovského vypětí tu trombózu, kdy se tam nahromadila, snížil se imunitní systém, vlastně srdce přestalo fungovat, obrovský strach. No a abych to zkrátila, protože tuhleto historku mý přátelé znají, tak v současné době bych měla brát vlastně Eliquis na ředění krve a rozhodla jsem se, že to brát nebudu, protože samozřejmě to jsou obrovské chemické dávky, byť ta pilulka je takhle malá. Jak je možné, že takhle malá pilulka vytvoří v těle takovou genozi, jo? To je neskutečný. No a udělala jsem si prostě svůj vlastní výzkum, rešerži svýho těla a nebudu to říkat, dohodla jsem se se svojí ošetřující lékařkou, cévařkou a na kardiochirurgii jsem si dohodla vlastně testy srdce a tak dále, že jsem vlastně absolutně zdravá, že vůbec nechápu, jak to mohlo vzniknout. No a po těle se mi vytvořili kolaterální systém tepen a žil,
který převzal tu funkci. Jako nevypadá to úplně hezky, protože na některých částech těla mám ty žíly hodně vystouplý, ale oni převzali tu funkci, takže jsem neumřela a prostě žiju dál a když jdu pod ty monitory a na ty sona, tak nikdo by nepoznal, že jsem měla tak těžkou trombózu. Takže třeba tady, když potom jde do tuhýho, tak tím, že žijete nějakým způsobem života roky, tak se vám to nasčítá, že prostě neumřete. A nebo že se vám nestane něco horšího a nejste třeba ležák. Takže nevím, jak, vždycky si říkám, ten kopec má nějaký top bod. A nevím, kdo jak se dostane na ten kopec. Jo? Takže jde spíš o to, že pokud stoupáme po tom kopci, ať se snažíme, ať prostě na sobě pracujeme, ať to nemáme zadarmo, protože pokud to budeme chtít mít zadarmo tím západním způsobem, lehce se překulíme dolů. Jo, takže... Možná je to i o tom, že jsi v té hlavě vlastně našla tu příčinu toho, proč to vzniklo? Tak já jsem takový jako člověk, já jdu vždycky do příčiny. To myslím, že pokud někdo se s něčím pohnout, musí jít do příčiny. Jo, ty věci nejsou nahodilý. Věci se vám nestanou jenom proto, že jste dostali vakcínu. Jo, těch lidí, kteří dostali vakcínu, je tisíce a miliony. Prostě se nakumulovalo spousta věcí dohromady a vy musíte přesně analyzovat, co se tehdy stalo, jak to probíhalo, jaký vliv to na vás mělo, co to na vás zanechalo. A potom výzkumem svojí vlastní rešerší si uděláte, jak můžete postupovat, abyste to eliminovala a uzdravila. To je na každém z nás, takže vy si musíte zatím jít. Já jsem taky mohla celý život vlastně dvakrát denně brát takovýhle malinký tabeletky. Nejdřív jsem to snížila na 1, potom teďka jsem vlastně do Kostariky si to vzala jenom do letadla a jinak to neberu. A je to moje riziko, samozřejmě, dětem jsem to řekla, protože samozřejmě to není úplně jednoduchý rozhodnutí, když půjdete k západnímu lékaři, tak mi řeknou, že jsem se zbláznila, ale prostě to vezmete do svých rukou, stojíte si za tím, mentálně si to nastavíte a fyzicky proto musíte pracovat, to znamená více vlákniny, aby tělo pracovalo v cévním systému, aby tam nevznikalo více tuků, více glykemických zatížení a tak dále. Je to prostě potom zajímat se. Přijde mi právě, když přijde nějaký problém a člověk jakoby přijde na to, proč se to stalo, tak pak už vlastně se to jako začíná uzdravovat, jo? Pak už nějaký procesy vlastně nastanou v tom těle, jasně, ale je to hodně o té hlavě, takže právě když jsi říkala, že jste prožívali nějaký období, nebo tvůj přítel prožíval nějaký období a asi na základě toho stresu a na základě toho to vzniklo, takže vlastně, když se to člověk jako uvnitř analyzuje, tak pak to uzdravování jde mnohem s nás. Když se to uvědomí. Ale tohle byla velká věc, ale myslím třeba i u banalit, jo, jakože každá nemoc má nějaký psychodůvod, dejme tomu. No. Takže vlastně, když by k tomu člověk takhle přistupoval stále, tak by to uzdravování mohlo být vždy rychlejší. V čínské medicíně je jedno základní pravidlo. Není nemocí bez emocí a nejsou nemoci dětí bez vlastně psychického nastavení jejich rodičů. Takže když chci vlastně vycházet z toho, že člověk je nejdřív nastaven být vzorem nebo mentálním zdrojem svých dětí, tak si musí uvědomit, proč je jeho dítě nemocný a čím trpí. A potom, když už to dítě si jde se vlastním životem, tak to už je potom jeho vlastní cesta. No a sám pro sebe samozřejmě není nemoce bez emoce. Takže ano, ta nemoc, ta energetická nemoc je prvně emoční a potom orgánová strukturální. Právě posloucháte Yoga Podcast. Odkazy na zmíněné knihy nebo témata najdete v popisku. Děkuji za odběr a podporu Yoga Podcastu speciál na Forenders. Když jsi říkala o těch dětech, tak máš vnoučka. Jaký to je? Užíváš si to? No to je moje láska, můj vnouček, to je prostě jako moje opravdu velká láska, my jsme hodně propojení, mám teďka už i druhýho vnoučka, Rafíka. Vlastně, jo, gratuluju. Ano, ale on ještě malý, takže ten je hodně s maminkou, takže my jsme vlastně s tím prvním, s tím starším hodně propojení. Je to takový nový otevření srdce, a samozřejmě máte možnost vracet se do toho absolutního dětství s tím, že já mám pocit, že mám ráda pořád být takovou tou mladou duší v tom pohybu a v té aktivitě. No a s tím dítětem, tak je to samozřejmě fyzicky náročné. Někdy si říkám, když ty ženy na sobě nepracujou a najednou mají po té 50 vnoučata,
jak to fyzicky zvládají, protože my děláme hodně věcí a hodně sportu a hodně aktivit a je to fyzicky náročný, takže už jenom proto doporučuji těm holkám, co ještě vnoučata nemají, ať to rychle našlápnou, aby byli zdatní, protože jinak jsou urvaný, jinak jsou unavený. Aby to stihli ještě s energií trošku. No, právě. Vnímáš třeba, že se teď rodí trošku otevřenější jiný děti, nebo si myslíš třeba, pokud kýváš, že ano, že je to tvojí otevřeností, nebo že se rodí opravdu malinko jiné děti, než třeba naše děti nebo tvoje děti? Určitě transformace ve společnosti je každou generaci veliká, takže každá generace má vlastně jiný zdroj příjmu informací, na kterou se vlastně nalaďuje, navibrovává. Takže to vidím u generace mých dětí, jak vlastně já mám co se učit, o generaci další níž zase co se mám učit. Ty zdroje jsou prostě, jdou takhle ze zhora dolů a my skrze vlastně ty svý rodiče zase přistupujeme a otevíráme tu mysl a duši. Buď ano, anebo ne, ale rodí se fantastický lidi. Mám ten pocit teďko taky, že teď se rodí opravdu jako úplně ale odlišný lidi. Ale právě jak to vnímáš ty to máš jako hodně na blízko, já to mám vzdálený. Jenom třeba ta forma, já vím, že někdo říká, to jsou keci, ale ta udržitelnost, vůbec ten systém, že se o tom hovoří, že se o tom vlastně... Teď jsem byla právě pozvaná na jednu přednášku, kde jsem vedla meditaci, právě to byli lidi, kteří dělají opravdový biznis a přesto v každém tom svém odvětví mají sekci udržitelnost. Jo? A to se mi moc líbí, protože biznis je biznis a živí tuhletu planetu a nějakým způsobem se prostě nedá zastavit. Ale když ten biznis už vydělává dostatečně, anebo součástí toho výdělku sradí sekce vlastně ta udržitelnost a ochrana zdrojů a vůbec vlastně koncepce přemýšlení ekologicky, tak je to vlastně ve prospěch té budoucí generace a ta generace, která teďka současně týká, což je třeba, já nevím, 15, 18, 25, tak do toho celkem určitá skupina šlape. Jsou tady další věci, které se nedají zastavit, jako třeba formy vyjádření sebe sama. To jsou taky zvláštní témata. Jo, musíme to asi nemusíme nic, ale je potřeba to respektovat, ani to se nedá zastavit. Samozřejmě já už v tom ohledu jsem starší generace, takže někdy na to, ale prostě svoje sexuální vyjádření je vždycky na prvním místě. To je strašně důležitý. Od toho se potom vlastně vytváří osobní spokojenost a nastavení sebe sama k okolí a jak budu vystupovat v tom okolí jako celku a co tam budu vytvářet za hodnoty. Takže přijde mi to, že je nutný i tu sexualitu, i tu vlastně identitu nějakým způsobem, neříkám, že asi ve 14 víš přesně, ale prostě nějak si vyjadřovat, až se to ustálí. No. Jsou to různý témata, které jsou na nás nabalovaný a jsme toho součástí. Takže jak vnímáš třeba, když někdo přijde a řekne, já jsem ono, já nejsem ani ona, ani on, když už jste na to narazila? Protože vím, že ta generace třeba starší než já, nebo i vlastně lidi stejně staří jako já, k tomu mají naprosto radikální postoj, že vůbec nechápou, že to přece nejde, že prostě musí vědět, že jako kdo je. V určitém věku to může být póza, samozřejmě, protože ta identifikace ve 14 je jiná než v 25. Takže určitě tam musí dojít k nějakému vývoji, kdy ten člověk si řekne, no to jsem byl trdlo, že jsem byl ono a chtěl jsem misku s vodou ve škole na zem, že jo. Ale když se potom ten dotyčný opravdu ustálí a ozřejmí si, že teda chce nějakým způsobem označovat, tak se ho zeptám, jak chce, abych ho označovala. No. Znáš někoho takového ze svého okolí? Velice zajímavé. Jako konkrétně, jako samozřejmě znám homosexuální páry, ale neznám konkrétně někoho, kdo si říká ono a neumí se jakoby genderově ani jakoby v podstatě ještě zařadit a analyzovat. Neznám. Myslím, že to je generace kolem 20 let. Mm-hmm. A ještě jsem chtěla říct, jak si právě říkala, jestli ty dva lidi rozpoznám od sebe, ten, kdo je angažovaný a ten, kdo není angažovaný v těch východních naukách, tak je to skutečně i o tom přístupu, že ten člověk okamžitě ví, že může používat určitý nástroje, který ho někam vedou. Jo? Když to ten člověk bude hledat pořád pomoc zvenku. Mm-hmm.
Ten to, co ví, ten hledá uvnitř. Ten, co neví, hledá zvenku a ukazuje prstem. To se mi stalo tím a tím důvodem. Nemyslíš si, že tohle je taky otázka nějaké emoční inteligence než východních kultur? Určitě. Určitě emoční inteligence a hodně je to taky od rodiny, od rodičů. Buď, že jsem tak se chtěl chovat, anebo jsem se tak absolutně nechtěl chovat. Jo, ty vzory jsou vždycky obrácený, že někdo si myslí, že bude vzorem, ale to dítě to má jako takhle, to nechce to, že se ho to potom bude týkat o x let později, jo, že mu to přijde jako bumerang, to už je jiná věc, ale ano, emoční výchova by měla být více samozřejmě jakoby vyučovaná a více se jí věnovat, ale není na to asi čas ve školství. No, taková komparace asi i všech druhů náboženství, z čeho vycházejí, protože podstata náboženství je v podstatě stejná, ano, a je tam nějaký kladen důraz na morálku, etiku. A když dělám to, tak jedu v nějakých vibračních rovinách a když dělám to, tak jedu v jiných vibračních rovinách a ono se to načte. Protože jsme v jednom celku, ať jsme na Zemi nebo ať jsme ve vesmíru. Takže ty nemůžeš něco někam hodit a nechat to tam ležet. Ta věc má svoji kvantovou hodnotu a ona se vyjeví, že jo. A to už asi zaplouváme dál. To už je právě to, že některý člověk je ochoten se tady o tom bavit a některý člověk to naprosto zatratí a pro něj to neexistuje. To nevadí, vůbec nevadí. Nevadí to, přesně tak. Ať pracuje s tím, na co se zrovna cítí. Přesně, tak to je ten vývojový stupeň. A já třeba, kdybys mě teďka dala do kanceláře k počítači, tak už to neumím. A dřív jsem to v advokátní kanceláři, ještě když tak jsem to uměla shiftovat, teď už neumím, jo. Takže asi každý člověk se do určitý míry, ne, že bych se to nenaučila, nepotřebuju to, tak jako používám zase jiné technologie, které mě pomáhají, inspirujou. Takže holčička Andrejka chtěla být kým? Čím? Když ti dávali tu klasickou strašnou otázku. Umělkyní. A čím chceš být? Umělkyní. Já jsem chtěla být vždycky malířkou a chtěla jsem být výtvarnicí a chtěla jsem si věnovat interiérovému designu a oděvnímu výtvarnictví. Ale tak to se teďko k tomu přiblížila velmi. Ano. Vy repasujete nábytek, nebo? No, to je koníček. Jako děláme i různý stěrky a děláme různý vybrušování a nátěry a moje dcera je v tom úžasná, ta je vyloženě interiérová designérka a vyloženě... Tak tam se to projevilo na malá Andrejka. No, ale právě, že se nedostala na Umprum, tak hnedka vedle byly práva, tak jsem se přihlásila tam a oni mě tam vzali, no. Takže práva. A jak dlouho jsi se věnovala tady tomu 3 oboru? roky po vejšce. No, tak jsem advokátní kanceláři a tam jsem zjistila, že všichni ty mý spolužáci budou jednou mý zákazníci na józe. Tak jsem si říkala, to je lepší se starat o zdraví svých spolužáků a být lepším lektorem než špatným právníkem. Teda možná bych byla dobrým, ale nebavilo mě to, takže když tě něco nebaví, tak nemůžeš být úspěšný. Jdeme trošku někam jinam a to je cestování. Obě dvě milujeme cestování. Máš ráda letiště a takový ten frmol a taková ta jakože nuda na letišti? No, já to miluju. Já mám vlastně ráda spojeno vše, co je spojeno s cestováním, takže v momentě, kdy balím tašku, tak už jsem šťastný člověk, ano. Ale teďka mě, představ si, dostal jeden takový jakoby podcastík od jednoho, taky sleduju vědce, který se zabývá onemocněním mozku a Alzheimer a tak dále. No a on tam poukázal na to, že když procházíme těmi skenery, kdy tam vlastně rozpažuješ a projíždí tě tam ta radiace. Když jsi ta vyvolená, projíždí tě ta radiace, tak je to až 500krát vyšší radiace, než když spíš s mobilem u hlavy. No a to mě se tam vychytají vždycky. V podstatě tím prochází teďka už každej. Jo, já si myslím, že vždycky jenom na někoho ukážou a ne. teď už každý. Jo, aha, možná vlastně na nějakých letištích máš pravdu, možná když jsou to jenom vlastně jakoby vnitrostátní lety nebo po Evropě, tak nemusíš, ale já, jelikož jsem teďka letěla mimo Evropu, tak tam jsem vlastně procházela tímhletím skenerem, takže jsem říkala, no to se mi nelíbí. Tohle do nás pouštěj. Že tě úplně vlastně, že jo, totálně, to mě nikdy nenapadlo. Takže nejíš piluly a pak projdeš nejím piluly a potom mě takhle ozáří, jo. Takže v pralese žít, co je možná jediný, co? No, a nebo stačí někde za Prahou v čisté přírodě. Já mám třeba dům za Prahou v krásné přírodě a trávíme tam hodně času a tam dochází k největší detoxikaci. Tam máme i vlastně elektřinu už zakopanou v podzemí, jo, je tam málo lidí, osadníků, jo, tak to je taky dobrý detox. Takže myslím, že hodně lidí budou opouštět
velký města budou se zase uchylovat na chaty, chalupy a do přírody. To je velký fenomén. Je to vlastně. Velký fenomén. No. Když jsme se vrátíme k tomu letišti, cestovala se někdy tím způsobem jako dobrodružně, že si opravdu někam letěla a vyšla si z toho letiště a neměla si ani ubytování zařízené předem, ani taxíka, ani nic, jakože vyloženě dobrodružné cestování? Jo, velmi často, dokonce i jednou s jogovou skupinou. Zrovna to bylo na Srí Lanku, kde můj kamarád meditoval v jednom buddhistickém chalašteře a v době, kdy mě měl všecko zajistit, tak byl v plně pohroužené meditaci. Já jsem se skupinou přiletěla na Srí Lanku, neměla jsem kde být, kde cvičit a paradoxně je to jedna z nejlepších skupin, se kterou potom na všechno vzpomínáme a pořád spolu cestujeme. Takže dobrodružství, když cestuješ jako do Asie a do Latinské Ameriky, tak čeká na každém rohu, no. Nikdy nevíš, co se tam odehraje. Ale měli jste to mít zařízený, takže jako... No, nakonec to dopadlo, protože jsem si matně pamatovala ten chrám, tak jsme se tam dopravili. Přidali jste se k meditaci, abyste se z toho vymeditovali, jasně. No. Vnímáš hodně v jednotlivých zemích lidi, komunitu, autentičnost? Vnímám. A ráda to vnímám, protože ta identita toho národa v té Evropě hodně apeluje na to sjednocení a na tu unizaci, ale myslím si, že je nesmírně důležité zůstat u svého vlastního jazyka, protože v tom jazyce jsou tvoje kořeny a jsou třeba i v té fyziognomii, jak vyslovuješ určitý věci, říkáš, jak reaguješ, je v tom i ta kultura toho reakčního pole. Takže tohleto všechno, když se ztratí, tak se ztratí i ten národ. Takže vnímala jsem třeba teďka tu Latinskou Ameriku, vnímám jinak lidi, kteří žijí v Asii a i každý ten stát je úplně jiný a staví se k člověku jako buď příteli, nepříteli, nebo obezřetně, nebo je to jiný, je to hodně rozdílný způsob uvažování, spoustu reakce na tebe. Teďka ta Kostarika mě hodně překvapila. Ta Latinská Amerika není úplně v pořádku politicky, celá ta Latinská Amerika, takže ty lidi nejsou úplně vřelí. Překvapilo tě to tady tím způsobem? No, když jsem byla naposledy v Mexiku nebo i na té Kubě, tak ty lidi jsou vřelí a tadyhle, čím jdete jakoby víc, Kostarika, Nikaragua, Bolívie, Panama, tak ty lidi prostě jako směřují víc k tomu negativnímu způsobu chování. Je tam velká chudoba, je tam velká vlastně jakoby politická nesnášenlivost, z toho pramení nedůvěra a to se potom projevuje všude. Takže není to jako když jdete po Bali a nebojím se tam vůbec a zvolila bych třeba i Bali na místo, kde bych chtěla žít, nebo kde bych mohla žít, nechtěla žít, ale mohla žít, nebo v Evropě, tak teda Latinská Amerika osobně bych ji nevolila. Jo, to známá, která je Peruánka, tak říkala, že tady je to zlatý, že v Limě se vůbec nemůže projít, aniž by ji jako okradli. Že tady může normálně projít. Takže... A potom další věc, která mě zaskočila, my jsme vlastně projeli Kostariku od Nikaraguji k Panamě. V podstatě, pokud nejseš v přírodních rezervacích, džunglích a u mořských jakoby polí a prostorů, tak ve všech těch městech ty lidi žijou zadrátovaný pod ostnatým drátem, pod mřížema, i takový malý koridory na ten život, kde žijou a vlastně pak jsme v San Jose bydleli u naší přítelkyně lékařky, tak ta bydlela v luxusním kondomíniu, který bylo vlastně obestavěný zdí. Tam to stráželo vojska, takže aby jsme se tam dostali, tak jsme museli přejet přes takovou kontrolu a tam potom ty lidi žijou, no. Je to nový prvek, když má jaký rozdíly sociální. Chudobu, bohatství, anebo zrovna ona než by byla tak extrémně bohatá, ale je to lékařka, takže lékařská rodina, takže samozřejmě dobře si vedoucí. Právě posloucháte Yoga Podcast. Odkazy na zmíněné knihy nebo témata najdete v popisku. Děkuji za odběr a podporu Yoga Podcastu speciál na Forenders. Je nějaké místo na zeměkouli, které tě tak dostalo, že v myšlenkách se tam pravidelně možná i denně vracíš, nebo tě nějakým způsobem velmi oslovilo? Ano. Je to celý ten coast od jižní Itálie, vlastně od Bordighiery až do Antibes.
Takže tak Evropa nakonec. Ano. To je tak krásný prostředí, kulturní, civilizovaný a je tam nádherný místo, kde se dá vlastně spousta věcí konat a seš vlastně v té lokalitě té Evropy, kde teda vychází ze svých kořenů, ze svých tradic a je tam samozřejmě ta jižní mentalita, přitom je to velice kultivovaný, je to taky jedno z nejdražších vlastně míst vůbec v Evropě na život, ale měla jsem tu možnost tam žít x let. A ano, tohleto prostředí přes Monako, přes Cap Ferrat, Nice a do Antibes, tam bych to asi ukončila. Marseille už zase nemusím. Tak cestování ukončíme, ale pojďme shrnout nakonec, co bys doporučila tedy dámám dělat, nebo jaký přístup k životu bys doporučila, jak bys to shrnula, aby vypadaly tak krásně jako ty, aby měli tak krásný nadhled jako ty, aby ten svůj život si užívali, prožívali, aby to z nich takhle krásně zářilo. No já osobně teda jsem zastáncem nebrat se příliš vážně, nebrat si věci osobně, protože stáří je předurčeno, že si každý bere věci strašně osobně a hrozně se o to dotýká, protože on už ze svého piedestalu. Jo, takže zůstat pořád v té kategorii, jako být mladistvej tím smýšlením, nebát se nových věcí, jít pořád do nových věcí a neobklopovat se věcma, které jsou příliš drahý, protože na tom potom ulpívá ta moje pozornost, že bych o ně mohl přijít, ale obklopovat se zážitkama a prožitkama a takzvaně blbinkama a prostě chechtat se a hlavně obklopovat se dobrýma lidma. Než abych strávila večer nad skleničkou a řešila problémy o manželích, partnerech, tak raději budu doma sama si číst a nebo si připravovat podcasty. To teda otevřeně říkám, než nefunkční večírek, tak radši jít doma spát, opečovat se, udělat si tu face jogu a mít se rád. Krásný, zdá se to jako tečka. Tak já ještě prodloužím do jedné tečky, protože mě napadla jedna věc. Hodně žen, kterým třeba pomáhám s videama, s technickýma věcma, tak se mě ptá, já chci prostě udělat změnu, ale teď já nic neumím. Nevím v čem začít, v čem jako vyniknout, třeba později podnikat, nemůžu to najít. Napadá tě třeba něco, co bych jim mohla poradit? Protože mi třeba vždycky, tak něco tě určitě v životě bavilo, něco si dělala. A nemůžeme, třeba ty ženy, já nevím, možná je to strach, který jim jako nedovoluje, aby se to ukázalo? Není to určitě vnitřní sebejistota, sebehodnota, která asi byla jí ubírána po mnoho let. V dnešní době vysoká rozvodovost, takže samozřejmě spousta žen se kolem té 50 ocitne úplně sami a třeba spoustu let se věnovali manželovi a věnovali se dětem, ale najednou nedrží nic. Takže tam vidím, že je obrovský takový prolas psychický a asi těch holek se to týká nejvíc. No, já si myslím, že začít třeba něco studovat. To znamená jít na nějaký kurz, na nějaký malování, na nějaký cvičení, dělat si prostě nějaký certifikáty. Něco, co mě baví, třeba květinářství, jo, nebo prostě cokoliv, aniž by to bylo nějak extra drahý a zkoušet si to prostě se v tom rekvalifikovat a zkoušet si v tom najít ten zájem a neobklopovat se zbytečně skutečně lidma, který požírají ty dotyčný tu energii. Protože musí si člověk vždycky rozdělit ten čas. A nemůžu chtít jako být se všema kamarádkami, kterými říkají to a různý druhy nesmyslů a vlastně potom ještě v něčem být dobrá. Takže on se v určitý etapě člověk musí vždycky seknout a jít si za něčím, což nazve svým cílem. Je to ten vlastně fokus, kam chci jít a co chci dělat. A ne, že budu prostě trávit hodiny tady a vlastně budu ten čas ztrácet. Takže hodně lidí vlastně se bojí, jenom proto, že musí taky vyinvestovat velké množství času a sebezapření. A to není vždycky příjemný, že? Přesně tak skvělý tip, děkuju. Budu ho posílat dál. No, snad to pomůže, no. Ale těch kurzů je úplně teďka tolik, já bych absolvovala obrovské množství kurzů. Jako taková nabídka, co tady jsou, třeba jenom chodit na hudební lázně, aby ta psychika jí uvolnila ten strach. A možná nevybírat si online kurzy, ale jít fyzicky abychom se i s lidmi potkali a seznámili se s novými. Určitě, fyzicky, protože v té skupině budou lidi, kteří jdou za stejným zájmem. Jako já jsem šla na čalounění, jako já jsem šla prostě na
kurzy, které jsou daleko odvislí od toho, co dělám, ale jenom abych si tam vyčistila hlavu, zkusila novou techniku. Teď jdu na nějaký betonové stěrky, pokládání materiálu na stěny. Jo. A možná je dobrý i pro tebe jako lektorku, že vlastně lidi nemusíš vést, ale že se necháváš vést, což je taky velmi příjemné občas. To mám velice ráda, přesně, že tak. Já vždycky přijdu si někam zacvičit a všichni stuhnou. Tak to nemám ráda, vždycky krčím u stěny. S maskou možná. No, tak jo, Andrejko, děkuji moc za tvůj čas. Jsem ráda, že se nám to takhle fyzicky pomohlo, doufám, podařilo. Že to bude k něčemu, někomu prospěšný. Určitě. Lovíčko. Mějte se krásně, prožijte krásné jaro a těšíme se zase příště. Ahoj. Všem krásné. Ahoj. Ahojky.